když už i můj ex začal manifestovat a jemu se to plní, tak věř, že tobě se to bude taky plnit. Jenom opravdu v to musíš věřit. Mrzí mě, že jsem si za ten rok mohla vymanifestovat ještě mnohem víc věcí, ale neudělala jsem to, protože jsem upřímně v to nevěřila, dokud se to nezačalo všechno plnit. Zdraví, jmenuji se Nina a konečně jsem se odhodlala natočit první video na YouTube ohledně manifestací. Kdo mě sledujete na TikToku, tak to je všechno jenom díky vám. Děkuju vám a jsem ráda, že teďkon můžu točit vlastně i tady. Chci se s vámi, se všemi tady podělit o tom, co jsem si za ten rok vymanifestovala. Mohlo toho být mnohem víc, kdybych to dělala častěji a více a upřímně v to věřila, protože věřím v to, nebo chápu, že se tady najde spousta lidí, kteří budete říkat, že to není možný, to není reálný, tohle takhle to nefunguje, to je moc jednoduchý. Právě víte, jak se říká, že v jednoduchosti je síla, tak to je ohledně té manifestace. Přesně před rokem, touto dobou jsem začala točit videa na TikTok ohledně manifestací a kdo mě sledujete, tak víte, že již mám přes 90 000 sledujících. Samozřejmě netočím jenom manifestace, ale točím i beauty, což vždycky byl můj sen, jako od dětství. A právě to jsem si vymanifestovala. Vymanifestovala jsem si sledující, vymanifestovala jsem si to, kde teď vlastně jsem za ten rok. Myslím si, že jsem úspěšná a budu i nadále. Já manifestuji osobně každý den, několikrát denně. Už jsem se v manifestaci posunula natolik, že mě stačí tu manifestaci poslouchat. Začínala jsem s tím, že jsem si brala papír a tužku, psala jsem si to a nejlepší je si to psát opravdu každý den od A do Z. Prostě čím ta manifestace je delší, čím víc toho napíšete, tím více jako propojíte s tou energií toho papíru a ten papír je takový symbol vlastně, kam vy si musíte utřídit ty své myšlenky, ty svá přání, takže potom, jestli to budete mít v telefonu, jestli to budete mít na iPadu, prostě kdekoliv, nebo i v hlavě, tak vám to stačí. Nemusíte si to každý den potom psát, ale ze začátku doporučuji. Nebo nemusíte si to psát, ale určitě si to každý den čtěte. Nejlépe ráno i večer. Čím ta manifestace je delší a upřímnější, tím lépe to funguje. Důležité je tu manifestaci psát ve stylu, že už se vám to splnilo. Například jsem úspěšná, jsem krásná, zvládla jsem maturitu, koupila jsem si nové auto červené barvy značky Škoda například. Vy si tam takhle napište do toho vašeho papíru úplně cokoliv. Stále se mě ptáte, co s tím papírem máte dělat. Nic s tím nedělejte, nechte si ho, čtěte si to. Někomu pomáháš to dá pod polštář, za mě je to úplně zbytečné. Důležité je v to upřímně věřit. Rovnou říkám, že pokud budete sedět po těch manifestacích a doslova se kopat do zadku, tak nic z toho nebude. I když si to budete číst třeba 50krát denně. Musíte proto také něco dělat. Ale vy vlastně, když proto něco děláte plus manifestujete, tak o to víc se to všechno plní. Napište mi do komentáře pod toto video, jaký manifestace si rozebereme příště. Myslím si, že by vás mohlo zajímat o tom, jak si vymanifestovat třeba lásku, jak si vymanifestovat úspěch, takže mi to napište do komentáře a já pro vás vytvořím další video. Nejlepší na tom je, že vy, když se posunete už třeba na ten level manifestací, kde jsem já, to je level takovej, že vy na něco myslíte a ono se vám to opravdu splní. Funguje to tak, že pomyslíte na nějakou věc, že třeba dlouho jsem se neviděla s kamarádkou plácnu a necháte to být, druhý den nebo ještě ten den se vám ten člověk ozve nebo ho potkáte. Znáte to někdo? Mně se to děje teďko neustále furt. A právě jsem ráda, že jsem na té úrovni a snažím se pochopit, jak to jako funguje, abych doslova přitahovala úplně všechno, na co pomyslím. A zatím se takhle daří aspoň se napojovat na ty lidi, tudíž si budete moci vlastně přitahovat i všechno, úplně všechny věci a není to vůbec těžký, právě jak říkám, že v jednoduchosti je síla. Já to miluju. Já miluju manifestovat a strašně se mi líbí, že v poslední době tohleto téma je čím dál tím víc populární. Líbí se mi, že to dělá spousta lidí, také to teď bylo i třeba v Love Islandu, určitě jste viděli, jak tam holky manifestovaly a věštili kartama. Mimochodem, teď mám takový nový koníček, věštím tarotem a jde mi to.
jde mi to. Takže kdybyste třeba někdo chtěli něco vyvěštit, tak bych v rámci praxí určitě někomu ráda něco vyvěštila. Vy těmi manifestacemi do sebe dostanete i nové energie, tudíž strašně lidem se třeba změní jejich okolí. Bude vám připadat, že třeba ztrácíte své blízké kamarády, kamarádky, ale říkám vám, že pokud ten člověk do vašeho života nepatří, tak on sám jako od vás odejde. Tudíž pokud se vám třeba začínají vzdalovat lidi, když prostě si budete svůj úspěšný život manifestujete, je to naprosto v pořádku. Nebojte se být sami, ty manifestace vás mají naučit být sami se sebou. Další důležitá věc, nikdy nemanifestujte pro někoho. Manifestujte pouze pro sebe. Možná to zní i sobecky, ale manifestace fungují právě jenom pro tu určitou osobu a pro koho jinýho si manifestovat než pro sebe. Vy jste nejdůležitější člověk ve svém životě. Chápu, že třeba chcete si vymanifestovat zdravý a taky úspěšný život pro svého partnera, to je naprosto běžný, ale vy nemůžete svoji energii, svoji sílu manifestace dávat někomu cizímu. Musíte spíš tomu člověku pomoct, říct mu, hele, manifestuj si taky svůj život a věřte, vy když budete zaměření sami na sebe, tak ty manifestace budou o to víc fungovat. Nikdy nemanifestujte třeba něco pro svého partnera. Vím, že to třeba zní hnusně, ale je to tak. Vždycky ta manifestace musí být zaměřená jenom na tebe. Buďte v tomhletom ohledu sobečtí. Samozřejmě si říkejte, mám šťastnou a zdravou rodinu, mám úspěšnou, nebo mám dokonalýho manžela. To můžete, ale nikdy vyloženě neříkejte, že třeba přeju si, aby můj manžel Pepa byl miliardář a pracoval v úspěšné firmě. Ne, takhle to bohužel fungovat nebude. To sice bude fungovat, ale vy pak budete přicházet o tu svoji energii a nebudou fungovat ty vaše manifestace. Dnes je 11.11. a je zrcadlový datum, plus tímto se otevřel magický portál. Také je retrográdní Merkury. Víme, že v retrográdní Merkury se nám dějí strašně divné věci, vrací se nám lidi z minulosti, vrací se nám naši bývalí partneři, na to kašlete, hlavně si je nemanifestujte. A celkově v retrográdu ti může připadat, že se všechno kazí, že jsi unavená, že se nikam neposouváš, že furt máš s něčím nějaký problém, buď v klidu, to je normální, to je běžný. Od toho ten retrográd je. Ale dnes je 11.11., je to zrcadlový datum a vlastně tím se otevřel ten portál, takže ty dneska můžeš manifestovat pro sebe ten nejúspěšnější rok 2026. Dneska jsem o tom točila i video na TikToku, takže se tam běžte podívat, nebo vlastně dokoukejte tohleto až do konce. Pro úspěšnou manifestaci na dnešní zrcadlový datum si vem tužku a papír a napiš si tam všechny věci, tak jak to vždycky říkám. Vždycky je to vlastně úplně to stejný, akorát ty tím, jak to píšeš, nebo si to třeba nahráváš, říkáš si to, nebo jak to mám já napsané svým hlasem nadiktovaný v telefonu, ty tomu dáváš tu energii. Plus, jak je dneska toho 11.11. a je ten retrográd, tak se všechny ty věci propojí a dají tomu ještě větší sílu. Takže tu dnešní manifestaci zaměř na úspěch v roce 2026. Napiš tam všechno, co by si chtěl nebo chtěla, aby si v roce 2006 zvládla. Práci, školu, vztahy, cestování, úplně všechno, co tě napadne, prostě chceš mít úspěšný biznis, napiš to tam, chceš nový auto, napiš tam všechny detaily, napiš tam, jakou barvu má to auto volant. Čím víc detailů, čím víc tam toho napíšeš, tím více tam manifestace splní. Napiš si to na ten papír, nahraj si to na diktafon, udělej to dnes. Důležité je to fakt jako dneska udělat a poslouchat to nejlépe do konce roku, nebo číst si to do konce roku. Každý den, ano, opravdu každý den. Všichni se budete ptát, co s tím papírem, nic s tím nedělejte, můžete ho potom vyhodit. Důležité je to do konce roku číst. Samozřejmě v průběhu ještě do konce tohoto roku já natočím víc videí o tom, jak manifestovat a budeme si psát další papírky, budeme s váma prostě vytvářet jinou realitu pro nás.
a budeme mít samozřejmě i novoroční manifestaci. Pro víc manifestačních videí mě začni právě teď sledovat, budeme rozebírat, co je retrográdní Merkury, jak si vymanifestovat peníze, jak si vymanifestovat lásku, jak si vytvořit tu realitu, kterou chceme. Takže mě začni sledovat, budu ráda za každý odběr a like.